Hezký den, dámy a pánové, dnes je středa 20. listopadu, od mikrofonu vás za společnost XT Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší sánce byla trochu aktivnější než ta pondělní, přesto jsme se ale nedočkali nějaký úplně klíčových fundamentů, které by nějak zásadně změnily ten sentiment na finančních trzích. Samozřejmě klíčovým tématem zůstává i nadále to jednání mezi USA a Čínou a v této souvislosti se udála jedna taková zajímavá věc, a to je to, že americký senát vlastně včera schválil zákon, ve kterém víceméně podpořil ty protestující v Hongkongu. V podstatě ten zákon zavazuje senát jednou do roka vždycky přezkoumat to, zda jsou ta suverénní práva vlastně Hongkongu i nadále dostatečně velká na to, aby zaručovala určitá obchodní privilegia, které Hongkong od Spojených států dostává, jakožto autonomní vlastně část Číny. Částečně autonomní. To je docela samozřejmě zajímavé v tom smyslu, že Čína je na tohle velmi citlivá, když se někdo vměšuje takhle do těch vnitropolitických otázek. A obzvlášť je to zajímavé v té souvislosti, že pořád vlastně pokračují ta jednání, to obě strany se snaží najít nějakou společnou řeč a do toho senát takhle hodí vidle a začne vlastně znovu Čínu trošičku pošťuchovat v té hodně citlivé věci. Takže uvidíme, jaký to bude mít dopad na ta obchodní jednání. Tady zatím zůstávají relativně v klidu, ale určitě to nepomáhá tomu dialogu vlastně mezi oběma zeměmi. Jinak včera v podstatě jsme se nedočkali nějakých úplně důležitých dat ani fundamentů. Jediné, co tak stalo za pozornost, byly výsledky z amerického trhu s bydlením, které byly trochu lepší, než se očekávalo. Hlavně stavební povolenky příjemně překvapily, ty počty nově zahájených staveb byly plus minus podle očekávání, ale ten dopad na finanční trhy rovněž poměrně malý. Za pozornost stalo dění na ropě, kde jsme se dočkali poměrně solidní korekce. Vlastně na Brentu jsme se vrátili až zpátky pod $60 za barel poté, co vyšlo najevo, že Rusko úplně nesouzní s OPECem ohledně případného dalšího snižování vlastně ropné produkce. To důležité zasedání OPECu by se mělo konat někdy tuším v prosinci. Spekulovalo se o tom, že by OPEC mohl vlastně přistoupit k dalšímu snížení produkce nebo minimálně nějak snaha prostě o to udržení na nižších úrovních, ale vypadá to, že Rusko s nějakým dalším snižováním souhlasit nebude, takže to trošičku dostalo ropu pod tlak a ta se včera začala propadat dnes ráno, jak vidíte, tak v té korekci zatím ještě pokračuje. To samozřejmě mělo negativní dopad na Forexu na kanadský dolar. Ten včera právě v reakci na to ten výplň na ropě začal ztrácet na páru s americkým dolarem, dostal se na 1,3270, 1,3280, kde se drží během dnešního rána. Jinak ale ty měny během včerejška si myslím byly docela v klidu. Tohle euro dolar, vidíte sami, minimální změna, libra dolar, lehká korekce těch dřívějších zisků. Britské libry včera proběhla předvolební debata mezi vlastně Jeremy Corbynem a Borisem Johnsonem v Británii. Corbyn je hodně neoblíbený vlastně mezi britskými voliči, považován za takového hodně mělkého, nezajímavého lídra, což si myslím trošku nahrává Johnsonovi, ale včera v té debatě ku podivu byl docela dobrý a jen těsně prohrál vlastně tu debatu s Johnsonem podle toho průzkumu, který se objevil, tak podle 51% vyhrál Johnson, podle 49% vyhrál Corbyn, což byl docela solidní výsledek, protože ta image jeho v těch dalších průzkumech je třeba výrazně horší než Boris Johnson. Takže zajímavé, každopádně Libra nějak zásadně nereagoval, to jenom tak jako zmiňuju jako poznámku pod čarou. Japonec včera rovněž malá změna 108,50, tam se nic moc neděje, jak Kanaďan, Australan a Australan a Novozelandě nám jsme byli svědky minného růstu bez ale nějakých nových fundamentů tam. Žádné nové informace během včerejší seance nepřicházely. Ještě poledne zlato a stříbro, rovněž minimální změna. Takže pondělí, úterý také klidnější na finančních trzích, úterý bylo trošku zajímavější, ale stále je to takové hodně opatrné, čekáme na to prostě, co přijde, co vznikne, nebo co zajde z těch politických jednání mezi Amerikou a Čínou. Dneska, pokud jde o ten makrokalendář, tak máme tam z těch zajímavých věcí hlavně CPI z Kanady, které bude zveřejněno ve 14.30. Tam samozřejmě, pokud by byla nějaká větší chvilka od koncenzu, tak to může mít docela zajímavý dopad na
ocenění kanadského dolaru, zejména pokud bychom se dostali výrazně třeba pod ten většinový konsenzus. No a jinak to je více méně všechno. Ještě ve 20 hodin tam máme minutes z toho posledního zasedání americké centrální banky. To může být potenciálně docela zajímavé. Dozvíme se trošku více detailů o té diskuzi vlastně mezi členy Fedu, názor na ekonomiku a tak dále. Takže případně ještě v těch 8 hodin nějaká třeba zvýšená volatilita na americkém dolaru určitě může nastat, pokud samozřejmě tam budou nějaké zajímavé informace. Tolik asi pro dnešek ode mě vše, ještě pohled na futures tedy. Ty vypadají ráno docela v pohodě, lehce nám klesá Amerika, Evropa, ale není to nic zásadního, takže stejně jako v pondělí, v úterý i ta středa pravděpodobně v Evropě začne relativně v klidu. Takže ode mě vše, já děkuji za pozornost, sledujte nás na našich sociálních sítích, na našem webu a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.